Myslím si, že tady je určitě budou chtít předchozí panelisté reagovat, takže já začnu tak, jak byli původně, paní doktorku Paskovou. Tak, já děkuji. Já jsem si tady plně dělala poznámky. Děkuji za tu prezentaci a reflexy pana Schremera. A co se týká, vezmu to tak nějak po pořadě, jak jsem si dělala poznámky. Co se týká veřejné konzultace té druhé, které jste zmiňoval, samozřejmě celý minulý rok možná z našeho pohledu opravdu byl nestandardní, co se týká vzniku strategických materiálů. Na druhou stranu, co se týká veřejné konzultace v rámci léta, vy přece víte, že když jsme od vás získali tu informaci, že s tím termínem máte problém, že je problematický, tak jsme ten termín prodloužili. Takže opravdu ta vůle z naší strany zde byla o to získat váš pohled. Co se týká monitorovací platformy, tak jak jste ji zmiňoval, určitě je otázkou, jak ji formovat a jak ji řídit, tak aby se z ní nestala pasivní platforma. Už z mého pohledu je to velká inovace a velký přínos, že se budeme nad touto otázkou scházet i vlastně v diskuzi širší nad zprávou o životním prostředí a jejich výsledků. Tak jak říkal pan ředitel Havránek, tu nyní transformujeme, tak aby vlastně ty otázky, které se kladou a na které nalézáme v rámci dat odpovědi, tak aby byly loženy tak, aby jsme mohli vlastně převzít pro plnění cílů státní politiky životního prostředí. Samozřejmě je nutné sledovat i na základě vyjádření jednotlivých rezortů, co se činí v jednotlivých oblastech na základě jednotlivých typových opatření, ale i dalších, protože tak, jak jste zmiňoval, finance, a finance zde máme identifikované formou v rámci státní politiky životního prostředí, 2030 formou identifikace zdroje financí. Vy jste na závěr citoval vlastně ten nový velký zdroj, a to je Národní plán obnovy, který také přispěje k plnění cílů snížení skleníkových plynů či oběhového hospodářství, ale také například, co se týká vlastně obnovy lesů či snižování emisí z dopravy. Takže i tyto prostředky budou využity. V rámci tohoto materiálu jsme nebyli schopni kvantifikovat objem jednotlivých prostředků. A to i tedy z toho důvodu, že zde nemáme ty cílové hodnoty u některých oblastí uvedené. A také nevíme, nebo tehdy jsme nevěděli přesně, jaký objem prostředků nám bude k dispozici pro to další období. V tuto chvíli už ty obrysy jsou jasnější a v letošním roce vlastně bude už úplně jasno. Co se týká toho, že státní politika reflektuje 7. environmentální akční program, ano, je sklastrována, inspirovaná těmito oblastmi. Na druhou stranu na stole je již návrh i nového 8. evropského akčního programu, kde ty cíle jsou sice sdruženy trošku jinak, ale vlastně jdou po těch hlavních oblastech, které zde máme také vytyčené. Snížení skleníkových plynů, akcelerace přechodu na oběhové hospodářství, dále důležitý apel na ochranu biodiverzity a přírodního bohatství. Máme zde zvyšování adaptační kapacity, snižování zranitelnosti a také nulové znečištění, což souvisí s lidským zdravím. Takže i ten evropský monitoring, který bude probíhat a který teprve se bude nastavovat, ta indikátorová sada vznikne v letošním roce a my do těch diskuzí také budeme zapojeni, včetně CENIA, tak samozřejmě bude kompatibilní a státní politika a cílí na stejné cíle, jako cílí Evropský environmentální akční program, a máme zde také podchycené ty hlavní výseče Evropské zelené dohody. To, jak jste zmiňoval, že zde nemáme 55% snížení emisí skleníkových plynů, možná jste neměl k dispozici ten úplně finální materiál, nyní vlastně zde textově
je podchycena a ta skutečnost, že opravdu Evropská rada v prosinci tento cíl přijala, včetně České republiky, a materiál to již obsahuje. Samozřejmě v rámci indikátorů budeme potřebovat potom v průběhu nebo na konci letošního roku, tak jak budou vlastně pro jednotlivé členské státy ty cíle specifikovány, doplnit a reflektovat to v rámci indikátorů. Indikátory jako takové jsou obsažené ve státní politice v tom samotném materiálu. Jsou zde názvy u jednotlivých specifických cílů. Potom v příloze vlastně je napsáno tam, kde to bylo možné, kde to jsou indikátory, kde máme data, ten baseline, který máme, tu výchozí hodnotu, a tam, kde je to možné, a je to vlastně přijato na základě i naší legislativy, s tím, že víme, že se ta pozice mění a ty diskuze probíhají, ať už to je strategie Farm to Fork nebo biodiverzitní strategie, tak zde jsou zachycené ty, které jsou v tuto chvíli vycházející z platné legislativy. Protože opravdu ta diskuze probíhá a možná bychom zde na národní úrovni, samozřejmě je důležité tuto diskuzi vést, ale mohli bychom tam uvést hodnoty, za které bychom na další deset let třeba nebyli s nimi úplně šťastní. A zvolili jsme tu variantu, že je důležité sledovat tu evropskou diskuzi, samozřejmě do ní aktivně přispívat a následně vlastně fakticky aktualizovat ten materiál. Jak jsem říkala, počítáme se střednědobým vyhodnocení, co se týká té velké nebo metodicky správného postupu. Nicméně, jakmile budeme vědět a budou na stole schválené cíle specifické i pro Českou republiku, například vámi zmiňovaný 25% podíl chráněných území Evropy, v České republice dosahujeme cca 20%. Věřím, že některé členské státy nebudou schopni dosáhnout. Děkuji, Mirku. Nebudou schopni dosáhnout ani těch 25%. Opravdu hovoříme zde o těch cílech, které byly nastíněny Evropskou komisí, o celoevropských cílech, které budou muset reflektovat jednotlivá národní specifika. Tak, co se týká vymáhání a dohledu, ten je velmi důležitý. Máte pravdu, že ten dohled a naše rezortní organizace Česká inspekce životního prostředí zde je zmíněna v rámci nástrojů institucionálních organizačních, kde je velmi důležité vymáhat právní zodpovědnost a výkon rozhodnutí příslušného orgánu ochrany životního prostředí. Jinak kontrolu máme v materiálu zmíněnu několikrát, ale nebudu to zde citovat. Tak, co se týká dalších věcí, aktivní participace. Určitě. Nebylo možné udělat klasické kulaté stoly, sejít se osobně, situace tomu úplně nenahrávala. Těch způsobů samozřejmě, jakých tak můžeme učinit i v tom onlineovém světě, je více. My vlastně ty participativní procesy v online světě budeme testovat v rámci letošního roku, v rámci aktualizace strategie udržitelného rozvoje České republiky 2030. V minulém roce ta participace probíhala tímto stylem a spíše korespondenčním, tedy co se týká zpracování státní politiky životního prostředí. Vy jste hovořil o tom, že jsme důsledně nezpracovávali materiál v souladu s metodikou. Já bych si dovolila říci, že jsme v souladu s metodikou ten materiál zpracovávali, že jsme ji zpracovávali pečlivě. A samozřejmě, tak jak jste říkal, že ty cíle nejsou measurable, že nejsou měřitelné, to máte samozřejmě pravdu. Ale i k tomu nás vlastně vedly veškeré ty vlastně vnější podmínky, které jsem již zde zmiňovala. Tak, indikátory, vy jste říkal, že někde nejsou indikátory výchozí data, prostě někdy zde nemáme ty data uvedené, protože nejsou datové řady, o tom ještě bude hovořit kolega Mirek Havránek či pan Mertl. Cirkulární ekonomika, ano, my v
letošním roce vydáme cirkulární Česko 2040, které bude více specifikovat jednotlivé materiálové toky a jednotlivé aktivity, které je nutné udělat v rámci přechodu na oběhové hospodářství. A ve státní politice zde máme tyto orientační typové opatření. Cirkulární Česko v tuto chvíli má zpracované všechny podkladové materiály, tudíž předpokládáme, že bude v letošním roce vydáno, respektive je to ten plán. A znovu bych chtěla připomenout, že bohužel ve státní politice jsme se snažili držet jedné úrovně specifičnosti, tak aby to opravdu byl průřezový horizontální materiál a ty jednotlivé akční kroky byly v nižších materiálech, které vlastně mají i tu akčnost v popisu hierarchie strategií. Co se týká pracovních skupin, ano, tam opravdu neziskové organizace nebyly. Pracovní skupiny byly tvořeny rezorty, rezortními organizacemi i z toho důvodu, že bylo potřeba draftovat texty a někdy to dopadá tak, že mnoho lidí samozřejmě vítá připomínkování, ale už ne mnoho lidí rádo draftuje texty. Takže i z toho důvodu jsme potřebovali užší skupiny, ty pracovní skupiny, které by opravdu spěly k určitému výsledku, který potom lze diskutovat. Tak, co se týká otázek ještě, příprava na minulou situaci. Já si opravdu nemyslím, že ty cíle, respektive trendy, které tam máme, jsou minulé. Co se týká vlastně přihlášení k uhlíkové neutralitě, zde máme vlastně reflektováno a rozhodně to nepovažujeme za cíle minulé. Naopak v návaznosti na analytickou práci byly jednotlivé specifické oblasti zvoleny tak, aby dobře reflektovaly potřeby a problémy, se kterými se Česká republika potýká, což vlastně reflektuje i vaši poznámku k záření. Tam jsme vlastně v rámci analytické práce došli k závěru, že tuto problematiku není potřeba popisovat jako jednotlivou specifickou oblast. Nicméně máme zde problematiku například radonu, který zde je podchycen. Tudíž opravdu si myslím, že se nepřipravujeme na minulé cíle, ale že ty cíle jsou adekvátní k situaci a k tomu výhledu do roku 2030. Tak. Jestli mě tady Mirek doplní. Tak já dám rovnou slovo Mirkovi Havránkovi, no, aby pokračoval. Děkuju. Já se nebudu vyjadřovat ke všemu, protože z mého pohledu tam byla celá řada jakoby nepřeskoncepčních věcí tady v té předchozí promluvě. Já se jenom vyjádřím těm indikátorům. Já si nemyslím, že pro správné vyhodnocení indikátoru je třeba vždy mít nějakou limitní hodnotu. Jo, ukazuje to i vlastně indikátorová teorie, že v okamžiku, kdy prostě nemáte, nebo je to třeba nějaký environmentální agens, který má ve sprahové působení, tak vlastně vy vždycky pracujete jenom s nějakou třeba směrnicí nebo s nějakou pravděpodobností. To znamená, v okamžiku, kdy nevíme, nemáme závazné hodnoty, tak jako z nutností spát tam, aby tam byla, která ještě by vlastně třeba z určitého úhlu pohledu by byla třeba, ten materiál musí být nějakým způsobem konsenzuální, vyjadřují se k němu všechny rezorty a tak dále. Tak mi přijde lepší, než tam vlastně nadspat hodnotu, která třeba nemá ani oporu v nějakém vědeckém diskurzu, že takhle je to správně, tak je lepší tam dát směrnici toho indikátoru a říct, ano, tohle to je negativní jev, ano, potřebujeme, aby se ten negativní jev snižoval, ale nevíme, kde je ta hodnota, kam se má snižovat, nebo potřebujeme, aby nerostl, potřebujeme, aby nepřesáhl nějakou hranici, tam už potom je ten limit, vůči kterému to můžeme posuzovat. Takže i ve světě, prostě v okamžiku, kdy není tvrdý vědecký konsenzus na to, jestli to má být 25%, 23%, 27%, tak mi přijde lepší i z důvodu průchodnosti toho materiálu, tam vlastně dát tu směrnici je potřeba snižovat
a třeba potom postupně ten konsenzus budovat, anebo v dílčích materiálech vlastně tam ten limit posléze dodat. K těm indikátorům, který tady byl, děkuju, protože tam je právě krásně vidět to, vlastně, že i ta státní politika musí pracovat s tím, co je na stole. Třeba ten indikátor farm to fork, respektive ten materiál to farm to fork, který mu já teda radši říkám z vidlí na vidličku, to je farma, není nějaký úplně český název, ale z farmy na vidličku, ten vlastně hovoří o tom ekologickém zemědělství a v tom materiálu je napsáno, že vlastně, teďko abych neparafrázoval, ale tuším, že 25% produkce musí být zemědělství, musí být z ekologického zemědělství v Evropě. S tím ovšem je tam dodatek, že co se tím přesně myslí, tímhletím indikátorem, bude specifikováno v dalších dokumentech a bude se o tom jednat a v letošním roce už ta jednání probíhají. Protože když se podíváte třeba na naše ekologické zemědělství, tak v okamžiku, kdybychom měli jít na 25% rozlohy, tak potřebujeme, řekněme, zdvojnásobit rozlohu. V okamžiku, kdybychom měli jít na produkci, co se týče tun vyprodukované zemědělské produkce, tak musíme něco okolo z pětinásobení. Pokud budeme chtít jít z desetinásobení, pokud se budeme bavit o obilovinách, zrninách, třeba z trojnásobení, pokud se budeme bavit o pícninách. Pokud bychom chtěli jít na tohleto číslo, na tu cílovou hodnotu v hrubé přidané hodnotě zemědělské produkce, tak se bavíme o, řekněme, stroj čtyřnásobení tadyhleté hodnoty. Jo, a vlastně ta nejistota toho indikátoru, který my bychom teď na základě třeba tady toho požadavku, aby tam byl ten indikátor konkrétně specifikovaný nebo lépe zadefinovaný, prostě my udělat nemůžeme, protože ani na té evropské úrovni není ten indikátor takhle závazně postavený. Jo, takže mně přijde lepší tam dát vlastně něco, co nám určuje tu obecnou směrnici a říká, tohle to je ten směr, který my se chceme vydat, tímhletím směrem my chceme jít, a případně se vážeme na nějaké další dokumenty, než to tam vlastně nedat vůbec, protože v tuhle chvíli třeba nevíme. A to je i další poznámka k tomu vlastně, že ty indikátory nejsou vázány na cíle, to je možná trošku jakoby zmatení těch pojmů, ty indikátory jsou popsané v nějaké příloze, ale u popisu těch cílů je vždycky uvedený ten indikátor nebo vztah k němu, to znamená má se snižovat, má se zvyšovat, nemá růst a tak dále. Takže naopak my jsme se snažili co nejvíce dodržovat tu smart linii a measurable znamená, že je měřitelný, to znamená, měl by být definovaná nějaká veličina, kterou ho dokážeme měřit a ano, u řady těch indikátorů ta veličina není, protože právě který konkrétně to bude, nebo která veličina to konkrétně bude, je v tuto chvíli nejisté, nebo je to předmětem nějakého jednání, nebo třeba i v případě, jak tady byl zmiňovaný, třeba to světelné znečištění, je to třeba i předmětem diskuze nějakého vědeckého diskurzu, jak vlastně to světelné znečištění měřit nejlépe, jestli jako jasnoční oblohy nebo nějaké vyzářené kandely. A v tuhle chvíli nám přijde důležitější obecný faktor, který je třeba ten negativní agens v tom životním prostředí, který my bychom chtěli měřit, s tím, že ten indikátor, když ta znalost naše v tuhle chvíli je nedostatečná, bude dodefinován později. A třeba i ta zmiňovaná platforma tady k tomu může docela dobře sloužit, že vlastně může sloužit jako diskuzní fórum pro to, jak tyhle ty věci měřit a jak je nejlépe potom implementovat do té praxe. Tam myslím, že se kolegyně Pasková vyjádřila docela dobře, ale tady u toho mi přišlo, že je vhodný si říct, že prostě ne všechno, co nemá, nedokážeme měřit, nebo je to prostě jako špatně. U celé řady věcí to prostě takhle funguje ve zdravotnictví a v životním prostředí obecně. Takže jako trvání na té cílové hodnotě je dobrý mít, ale když není, tak prostě je lepší mít dokument, který je směr. Tak já děkuji panu řediteli Havránkovi a má k tomu ještě něco na doplnění pan magister Mertl? Já bych ještě taky rád reagoval, jednak se omlouvám, že nemám zapnutou kameru, ale nemám ten obraz tady tak kvalitní, abyste mě dobře viděli a spíš bych tím
zpomaloval připojení. Prosím vás, já bych chtěl bych se vyjádřit hlavně k těm cílovým hodnotám a přebírání vlastně evropských cílových hodnot na naší národní úroveň. Já si myslím, že tady tohleto, pokud to není vysloveně na úrovni Evropské unie definováno jako náš národní cíl, je potřeba dělat obezřetně vzhledem k obrovské diverzitě přírodních a hospodářských podmínek evropských zemí. Tak jinak budou snižovat emise skleníkových plynů země, jejíž hospodářství je založené na službách, a jinak země založené na průmysl, jako třeba Česká republika. Takže a to stejné třeba pokud jde o biodiverzitu nebo o využití území. Takže tady padl cíl Green Dealu 55% do roku 2030 skleníkových plynů snížení oproti roku 1990. My jsme nyní zhruba na 36%. A když k tomu započtu COVID, tak mě plnění tohoto z toho cíle přijde poměrně reálné. My v roce 2021 máme hodnotit politiku ochrany klimatu. Na základě toho bude tento strategický dokument aktualizován a konkrétní klimatické cíle budou formulovány v politice ochrany klimatu. Takže není pravda, že tady bychom byli nekonkrétní. Pokud jde o stanovení dalších cílových hodnot, jak správně myslím říkal pan ředitel Havránek, tohle to u některých indikátorů nejde dělat a primárně to nemůže dělat Cenia, protože dosahování cílových hodnot je spojeno s vynakládáním zdrojů institucionálních, finančních, personálních a je to spojeno prostě s implementací, která záleží i na ostatních rezortech. Takže my vždycky, když si stanovíme cíl, tak to musí, nebo když my v indikátoru stanovíme cíl, tak to vychází buď z nějaké mezinárodní dohody nebo z legislativy a pokud ani z ničeho z toho, tak by to muselo být projednáno prostě i s tím, kdo bude implementovat opatření na plnění toho cíle. Ještě k tomu s těm smart kritériím. Já úplně bych nesouhlasil s tím, že cíle státní politiky životního prostředí 2030 nejsou stanoveny jako smart. Mají být, je tam jednoduchost, přiměřenost, časová ohraničenost. Ta přiměřenost je zcela zřejmá, jsou to skutečně klíčové cíle vývoje životního prostředí v příštích 10 letech. A časová ohraničenost tam také je. Trochu problematická je ta měřitelnost, vzhledem k tomu, že jsou ty cíle stanovené jako trendy, nikoli některými cílovými hodnotami, ale řada z těch indikátorů, máme sadu 58 indikátorů, což je poměrně extenzivní sada, je větší než sada indikátorů, které předchozí státní politice. Stanovené cíle má, některé ty indikátory bohužel s cílem nebudou, jako třeba hluková zátěž obyvatelstva, nelze stanovit cíl, protože prostě je na nějaké úrovni, a nějak se vyvíjí a prostě stanovit to jde těžko, respektive vůbec. A takže máme stanovené cíle a pak jsme ještě do té sady doplňovali některé nové indikátory, kde jednáme o stanovení cílu, o stanovení té cílové hodnoty. Třeba u indikátoru k retenční schopnosti zemědělské půdy, kde jednáme s WUMOPem třeba o tom, jak budeme definovat ten indikátor přesně, jak stanovíme tu referenční a cílovou hodnotu. Ono té referenční hodnoty také je otázka, ke kterému roku to dát. My jsme to dávali roky 2018-2019, protože dávat referenční hodnotu k začátku platnosti politiky 2020 je opravdu problematické, protože kvůli covidu. Potom by další snižování třeba parametrů kvality ovzduší vůči roku 2020 bylo těžko dosažitelné, takže tohle právě jsme taky museli v té formulaci těch indikátorů zohlednit. Tak potud asi k těm výhradám pana inženýra Šremra k té naší indikátorové sadě a k těm smart kritériím. Děkuju. Tak já děkuju Janu Mertlovi a má k něco ještě Dan von Drouš. Ano, já bych chtěl reagovat hlavně na pana Mertla, protože tam ta, jako takhle, souhlasím samozřejmě s tím, že spoustu indikátorů nemáme třeba dobře naformulované, nejsou, je potřeba je postupně doplňovat, to je úplně v pořádku, máme tam nastavené trendy, dobře,
Ale chtěl bych zdůraznit, že cílem té státní politiky si není jenom si zahrnout, shrnout formálně to, co už platí a to, co, nebo nemělo by být, to, co už platí, to, co existuje, to, co se dá od někud obsat a dát dohromady do nějakých tabulek, ale stanovit ty cíle. Stanovit tu politickou ambici, to samozřejmě nestanoví Cenia, to rozhodně nesmí. To samozřejmě stanovuje vláda takové cíle a navrhuje ministr životního prostředí. Takže tady pokud se bavíme o tom, jestli jsou nějaké cíle, jestli postupujeme dostatečně obezřetně, jestli stanovíme dostatečně průchodné cíle, to se pořád bavíme o politice státu, o tom, co vyjedná ministr s ostatními rezorty na vládě, co zakotví. To si myslím, že je velmi důležité oddělovat, protože ta koncepce jako taková je po formální stránce a po té grafické a tak dále velmi kvalitně udělaná, velmi dobrá. Ale ty politické věci do ní samozřejmě neurčují ti, co to píšou, tuhle koncepci, ale ti, co ty cíle schvalují. A tady bych jako připomněl, že jsou zase oblasti, kde je velmi důležité takové srozumitelné ambiciózní cíle mít. Například u odpadů, teď víme, že máme v zákoně čerstvě schváleném nějaké cíle třídění přijaté z evropské legislativy 65, 60, 70. Velmi ambiciózní, velmi zásadní cíle, které ovlivní ekonomiku hospodářství odpadového a ekonomiku obcí a tak dále. Je to velmi zásadní věc. Budeme mít velký problém je splnit. A máme je tam, takže teďka patrně se dostanou i do státní politiky životního prostředí. Ale je důležité takovýmhle věcem jako předcházet tím, jestli ty cíle budeme stanovovat samozřejmě sami. Že my budeme sami odhadovat ty trendy, ke kterým v Evropské unii dochází. A tady máme tu historickou zkušenost, že se tohle na ministerstvu životního prostředí nevedlo, ani když jsem tam kdysi byl já, tak se to nevedlo. Pamatuju si dobře, když jsem diskutoval s pracovníky odboru odpadového hospodářství o tom, jestli plníme cíle plánu odpadového hospodářství, jak oni ve výkazu tvrdili. Říkal jsem, že neplníme, tak ten spor byl o to, že v roce 2006 byla recyklace komunálního odpadu 20% a ten cíl byl 50% v roce 2010, za 4 roky 2,5 násobek. A já jsem říkal, no ale vy říkáte, že to perfektně plníme, ale my se k tomu cíli jako nemáme šanci přiblížit, my nemůžeme splnit. A my říkali, no jo, ale od minulého roku jsme to zvedli o 2%. Takže plníme. Takže já pléduji i proto mít tam nastavené i ty konečné cíle, mít je srozumitelné, mít je ambiciozní, sledovat evropskou legislativu a předcházet těm cílům tím, že se nastavíme sami. Ale to říkám samozřejmě publiku, které o tom přímo nerozhoduje. Tohle je věc nějakých politických ambicí celého státu a ty, jak víme, v té oblasti jaksi ekologické politiky nejsou nějak velké a spíš máme tendenci přijímat ty cíle evropské. Zaplať pánbu za to, protože ty jsou v řadě oblastí dostatečně ambiciózní a budeme mít dost problémů, aby jsme splnili i ty. Jenom jsem chtěl jako poukázat ten druhý pohled, že je tady i ta veřejnost, ta politici, kteří chtějí něco jaksi jasného mít, kteří chtějí mít tu jasnou odpověď, nejenom, že ten trend se rok od roku o nějaké to procento lepší, ale také, jako kdy se dostaneme do toho stavu, kdy to bude nějakým způsobem únosné. A také, abychom dali nějaké základní trendy biznesu, hospodářskému rozvoji, protože je úplně něco jiného, jestli se obce a odpadové hospodářství připravují na to, že zdvojnásobí recyklaci, nebo se připravují na to, že ještě zatím nic a uvidí se, co až Evropa za půl roku rozhodne. A tohle si myslím, že je úplně, úplně klíčové, ale znovu říkám, není to výhrada vůči tomuto návrhu státní politiky, protože ten pracuje s tím, co je, ale je to výhrada vůči tomu, co do té politiky vstupuje za ambice a za cíle, abychom v tomhle byli trochu jaksi otevřenější vůči tomu, co se děje v Evropě. Díky. Tak já děkuji Danovi. Máme tady otázku od Jany Dlouhé. Dobrý den, děkuji za zajímavé prezentace. Zajímalo by mne,
však, jak jsou zajištěny cíle, které závisí na jiných rezortech, například co se týká péče o krajinu versus zájmy zemědělství, nebo mohou být výsledkem iniciativ jednotlivců a komunit, včetně snižování emisí CO2. Tak jestli můžu, tak já bych se vyjádřila, co se týká zajištění cílů, které závisí na jiných rezortech. V tomto ohledu zde máme gestory, spolugestory jednotlivých cílů, specifických cílů, co se týká ochrany krajiny, respektive hospodaření v krajině. Tak zde samozřejmě máme i rezort ministerstva zemědělství, které na vzniku tohoto materiálu rovněž participovalo a tento cíl odsouhlasilo, respektive ve svých dalších materiálech ho má reflektovat. Samozřejmě je nutná spolupráce každodenní na dalších jednotlivých nastavováních jednotlivých programů a tak dále, tak aby ty cíle byly dodržovány a prosazovány hlavně. Takže jestli to takto stačí. A co se týká výsledků iniciativ jednotlivců a komunit, v tomto případě pakliže naše indikátorová sada bude schopná to zachytit, tak ano, respektive pakliže ten dotaz, jestli ho chápu správně, vlastně směřuje k tomu výsledku, který bude mít další efekt, tak nemyslím si, že to máme adresováno přesně ve státní politice, tento aspekt, ale určitě iniciativy jednotlivců, komunit, až se to týká sázení stromů či individuálních opatření na snížení emisí CO2, tak ty samozřejmě probíhají a v rámci proměny krajiny je budeme schopni zachytit například ze satelitních snímků, co se týká zeleně za několik let. Tak já děkuji takhle za odpověď. V podstatě já taky můžu trošku reagovat. Tak ještě Mirek. Jirko, já se pak hlásím tak ještě, jo? Dobře, a ještě Pavel Šemer. Jo, já bych jsem chtěl poděkovat Danovi za tuhletu poznámku, protože s tím samozřejmě osobně velmi souzním, že my si málo kdy vytyčujeme ambiciózní cíle, který by jako překračoval rámec té Evropské unie, a když už nám Unie nějaký předepíše, tak si potom stěžujeme, že nám je teda jako Unie předepsala. To je takový prostě specifika, že ono to odpovídá i tomu diskurzu, že jo, který v české společnosti vůči Evropské unii jako panuje, kde vlastně my málo kdy argumentujeme tím, že něco chceme my, protože prostě je to dobrý. Prostě chceme větší podíl obnovitelných zdrojů energie, protože je to dobrý, ale argumentujeme tím, že to chce Evropská unie a proto to teda jako musíme udělat. No, takže to je prostě takový jako naše národní specifika a samozřejmě nevyhýbá se to třeba v menší míře, ale ani životnímu prostředí. No, takže tam samozřejmě to stanovování cílů prostě je cíle skoro vždycky politický. Jo, v málo kterém indikátoru, i ve zdravotních indikátorech, kolik je prostě přiměřená míra něčeho, nějakého třeba polutantu, je to vždycky nakonec výsledek nějakého politického diskurzu, který je prostě nějakým způsobem daný. A v případě, že tenhle ten diskurs neproběhl, tak my nemáme možnost stanovit ten cíl jinak než tou směrnicí, než tou obecnou směrnicí. S tím, že samozřejmě, ale aspoň nám to dává ten vyjednávací prostor v tom smyslu, že by ta hodnota měla být nižší. Ale i proto je tady ta věc, kterou jsem říkal, že bychom chtěli dělat v té zprávě, a to je ta distance to target. A to přesně nahrává na to, jak jsi říkal vlastně, že když se ten trend pohybuje 1% ročně nahoru, tak za 100 let jsme na cílové hodnotě, ale termíny do roku 2030, tak tady je problém. Takže i tady na to bychom chtěli ukazovat, že vlastně pokud se ten trend pohybuje příliš pomalu a i když to třeba není úplně cílová hodnota, je to nějaký landing space, takže se tam prostě touhletou třeba hlemíždí rychlostí nedostaneme. No a v řadě případů, kde se třeba dojednává složková legislativa nebo složková strategie, tak prostě ty cíle nejsou uvedené právě z toho důvodu, abychom si nezavřeli vlastně vrátka nebo nenabourali jednání toho třeba mezirezortního konsenzu. No, takže to je, ale to si myslím, že jako většina lidí chápe, že to je vrcholový materiál.
A potom ještě k tomu, co se ptala Jana, tak ještě potom jsou vlastně tady indikátory, kromě toho, co zmiňovala Anička, to samozřejmě podporuji, tak jsou tady ještě indikátory místních agent, kde vlastně jsou taky nějaké věci, které místní komunity dělají pro životní prostředí a je možné je monitorovat tam vlastně v našem systému monitoringu. Děkuji Mirkovi a Pavel Schremer chtěl reagovat ještě. Já bych se nejdřív vyjádřil k tomu, bohužel teda, protože ty indikátory ohledně měst dělám, tam je to strašně málo teda, jo, co se týče tohoto a navíc jsou tam velké problémy. U toho to můžu jako z pár těch měst, jako mám ty zkušenosti, bohužel. Ale chtěl jsem ještě se zeptat teda taky, co Jana se ptala, nebo jako trošku k tomu, a to je ta záležitost s tím nešťastným ministerstvem zemědělství, kdy my jsme se jako STŮŠ vlastně snažili dotázat, jak je to s tou, například, jak je to s tou protierozní vyhláškou a to je velký problém, že? Takže to jsem se chtěl zeptat, jestli už je v tom nějaký pokrok, protože to by to jako by mělo být součástí té politiky taky, že jo, to je velká záležitost, ta eroze, kolik nám to odnáší půdy a tak dále. To je jedna věc a druhá záležitost ohledně těch indikátorů cílů. Nejdřív nám bylo totiž slibováno, že ty cíle ty budou jenom takto, jak vy říkáte, trendový, ale že teda, co se týče indikátorů, tak tam, že budou jak počáteční, tak výsledné hodnoty. Dokonce to mám ještě v těch předchozích verzích, tam je to i tak napsané, jo? Tam je i takto napsáno, jak budou ty indikátory. Ale v té poslední na základě mezirezortního připomínkování to vypadlo, tam to bylo škrtlý. Jo? To jenom tak jinak všem, kteří chtějí jako tu, ten náš spor, já chci říct tolik. Samozřejmě chápu, že není možný u všech mít, u všech těch indikátorů, to je jasný. A je taky důležitý, by bylo třeba například aspoň třeba tu trendovou rychlost, kdybyste tam dali. Jo? To by bylo důležitý. Ale podívejte se na ty indikátory, jak jsou tam teď daný a kde to teda je a kde to není. Jo? A myslím si, že tam pořád je ještě co jako doplňovat, kde to je možné udělat poměrně snadno. Ale nechť se všichni účastníci této naší besedy přesvědčí na vlastní oči, to bude asi nejlepší, takže tolik jenom k tomu. Tak ještě paní Pasková chtěla slovo. Možná jenom rychle reakce na protierozní vyhlášku. To je samozřejmě velmi důležitá věc. V tuto chvíli mám pouze ty informace, že by měla být v lednu vydána, publikována a dodatečné analytické materiály již byly zpracovány, ale bohužel ten aktuální detail nyní po Vánocích nemám. Chtěla jsem ještě hovořit krátce o tom foresightu, který jste zmiňoval, který samozřejmě je velmi důležitý. My si jsme toho vědomi a snažíme se jako resort vlastně upřít jak analytickou, tak vlastně prostředky pro akademickou sféru v rámci programu Prostředí pro život, který procesuje pro Ministerstvo životního prostředí Technologická agentura. Zde máme vlastně oblast socioekonomický výzkum v oblasti životního prostředí a v letošním roce chceme spustit konzorcium, které by mělo také pracovat na rozvoji foresightu v oblasti životního prostředí, zpracovat podkladové analýzy a další výhled. Takže samozřejmě jsme si toho vědomi a i proto jsme iniciovali tuto oblast v rámci výzkumu, aby byla vlastně zafinancovaná na další úsek v rámci většího konzorcia, další časový úsek a to 6 let. Takže věříme, že to přinese změnu a přinese to zlepšení i v rámci politického rozhodování. Tak já moc děkuji za, berme tohleto jako závěrečné slovo. Řekli jsme, že to bude 2 hodiny, ty už jsme o 8 minut překročili. Dotazy v chatu, který se vyzýval, další nejsou a už se tam radši nebudu koukat, protože
ono přece u té obrazovky je to unavující, takže děkuji paní ředitelce Paskové za ministerstvo životního prostředí, magistru Havránkovi a Mertlovi z Cénie, Danu Vondroušovi ze Zeleného kruhu a Pavlovi Šremerovi ze Společnosti pro trvale udržitelný život. Znovu vás zvu na besedu, která bude za měsíc 2. února, která bude vlastně k epidemiologické situaci planety, a záznam z této besedy najdete během nějaké doby, doufám, že během zítřka, na stránkách www.stus.cz. Takže děkuju a nashledanou. Nashledanou. Co vám všem daří v novém roce. Nashledanou. Nashledanou.